Město. Od samotného rána jsem vyráběl model města z krabic, papíru a různých ruliček a nádob, které mi přišly pod ruku. V poledni již město pokrývalo značnou část obýváku a mírně zasahovalo i do ložnice. Večeru bylo město hotové. Začal jsem je pomalu osidlovat přemožným hmyzem, který jsem nazbíral za nábytkem. Mohutné stonožky sloužily jako vlaky, mouchy jako vrtulníky a zlatohlávci představovali buginy. Pozoroval jsem ten mumraj se zalíbením. Asi v 9:30 večer jsem vzal tenisovou raketu a několik míčků a celé město rozmrdal na sračky. Raketový útok hold není žádná prdel. Tohle to není podle skutečnosti. To je jenom zbožné přání. Ale fakt je ten, že to vlastně můžu udělat podle skutečnosti ještě dodatečně, že? Můžu udělat skutečnost jako podle příběhu, že? Tomu se taky nějak říká, ne? Realizace třeba. Vraždy podle předlohy.